Roztoky u Prahy by se mohly dočkat opravy hlavního silničního průtahu městem. Středočeský kraj rekonstrukci této komunikace zvažuje někdy od roku 2009. Původní projekt ale podcenil majetkoprávní vztahy a tak byl celý záměr na čas odložen. Ten nový projekt samozřejmě nedokázal tu komunikaci, tu silnici díky parametrům a normám udržet vlastně v rozsahu, jak je ta stávající, takže bylo potřeba zasáhnout do mnoha desítek pozemků v okolí a to bylo nejsložitější domluvit se soukromými vlastníky těchto pozemků, buď na záborech nebo na odkupech těch pozemků. To také výrazně posunulo původně plánovaný termín realizace. Po několika letech se ale nakonec městu s majiteli dotčených parcel podařilo domluvit. 99% souhlasů vlastníků už máme hotových. Projektanti mají na stole víceméně finální podobu projektu pro územní rozhodnutí a je to vlastně těsně před podáním. To podání na stavební úřad by mělo proběhnout v podstatě za měsíc. Jo. Ten termín je stanoven na 15. května. Komunikace má za sebou pouze nejnutnější opravy. V současné době podle vedení města silnice nesplňuje bezpečnostní parametry a právě to by plánovaná rekonstrukce měla napravit. Současná rekonstrukce, která se plánuje, poměrně zásadní a měla by tu silnici přiblížit jakoby trošku do Evropy, měla by vlastně zabezpečit větší bezpečnost při provozu, zejména pro chodce, jo, aby ta komunikace vypadla jako městský průtah a ne jako vesnická cestička. Vedle například odvodnění by rekonstrukce vozovky měla zahrnovat také doplnění obrubníků, chodníků nebo třeba úpravy křižovatek a sjezdů. V současné době se projekt připravuje. Hrubým odhadem by práce v ulicích Nádražní, Lidická a Přílepská mohly začít v roce 2020. Trvat by pak měly asi 2 roky. Kristýna Svobodová, Televize Praha.